Kateřina Hlobučková je velmi aktivní a kreativní mladá žena. Na své cestě životem zdolala nejednu překážku. Úspěšně se potýká i s tou, která se jejím životním příběhem prolíná v posledních letech, a to je duševní onemocnění. Já se vlastně léčím od roku 2006 s poruchou osobnosti, s tím, že jako v prvou počátku se to jevilo jako poruchy příjmu potravy, ale postupem času, jak jsem procházela prostě terapiemi a to, tak prostě se z toho vyvinula porucha osobnosti. Mám tam hodně takových těch depresivních a úzkostních stavů a prostě ty nálady vykyvují během dne. To je třeba během hodiny jsem nahoře, pak jsem zase hnedka dole. Kateřina absolvovala nespočet psychoterapií i léčebných procesů. Psychoterapie lidí, kteří trpí poruchami osobnosti, patří bez nadsázky k těm nejvíce náročným. I přes tyto nesnáze je ale Kateřina velmi akční. Má nespočet volnočasových aktivit a dokonce studuje. Vloni jsem začala studovat teda na Ústavu sociální práce tady v Hradci Králové a jinak docházím sem prostě do Centra péče o duševní zdraví, kde vlastně jsem našla, jako dá se říct, druhou rodinu, prostě přátelé a hlavně tady si člověk na nic nemusí hrát, prostě jsme mezi svými a vlastně díky tomuhle centru jsem přesně přišla na obor, který chci studovat. Do Hradeckého centra pro integraci osob se zdravotním postižením dochází Kateřina pravidelně a nedá na něj dopustit. Je to jakýsi chráněný prostor, kde jsou těmto lidem nabízeny nejrůznější aktivity i pomoc při hledání práce. Pro nás, jako pro lidi, dá se říct, které netrpí touto chorobou, lze těžko posoudit, jak velké problémy lidé s duševním onemocněním mají. Já si myslím, že je potřeba jim vytvořit solidní prostředí, v kterém mohou existovat, především klidné prostředí, nějaké to pracovní uplatnění, aby se dokázali začlenit do té běžné společnosti. Bohužel vydáme případy i ze sdělovacích prostředků, slyšíme, že lidé s duševním onemocněním někteří něco spáchají, něco provedou a pak ta veřejnost se na ně, na všechny dívá. A takovým pohledem, že všechny lidé s duševním onemocněním jsou špatní a nebezpeční. Kateřina se zapojuje do muzikoterapie, pracovních terapií i dalších aktivit. Svoji kreativitu zúročuje i v léčebně v Kosmonosích. Já ještě vlastně dělám prostě v Kosmonosích, kam jezdím, tak tam spolupracuju a dělám tam návrhy na plakáty, jo, takže takový ty grafické úpravy a takže už to vlastně třetí rok s nimi budu takhle spolupracovat, takže já to mám takový. Nikdy jsem nevěřila, že tam budu jezdit a ještě tam budu jezdit prostě ráda. Kateřina přistoupila na natáčení videa s tím, že chce ukázat ostatním lidem s tímto onemocněním, že se dá fungovat a že život touto kapitolou nekončí. Právě tohle poselství bylo pro ně důležité, stejně jako přání, že necháme její rodinu v anonymitě. K této skutečnosti jsme přistoupili s respektem. Kateřina se narodila v malé vesnici u Trutnova, ale doma se cítí být v Hradci Králové. Tady ty lidi jsou trošku jiní a možná bych řekla, že jsou takový příjemnější, než asi je to tím, že ten Trutnov je jako je studený už, že už to jsou přece jenom hory. Táhlo mě to sem vždycky, jo, protože jsem jezdila sem různě na školení a na porady, takže dobrý. A je tady teplejc hlavně.